A co byste dělal s milionem korun, kdybyste měl jenom 1 000 000 korun? Tak kam byste ho dal, užil si, schoval, zainvestoval? Já jsem protestantského ražení, já bych nakoupil zlato. Zlato, tak on je na all time high skoro, no ale No, tak, i ČNB kupuje zlato, nějaké možnost toho je, no. dřív ti hrozí, to nejdřív prodali. Si pamatuju před pár lety, ještě Někde na minimum, no. No, jako prostě jako teďka žvanili o těch pitomostech, že teďka je digitální sféře, zlato je přežitek. I když to bylo levný, tak to prodali a teď to zase nakupujou. Já jsem to všechno zažil. Nemůžete to rozumět. Já jsem to četl, no. To musíte vystřídat všecko, protože to jako, já bych tady mluvil, protože to se ani doma o tom nemůžu moc mluvit. Moje stará je prostě, ta, jak se tomu, já tomu říkám, mainstreamová. Mainstreamová. Okay. Rozumíte, většina lidí čumí na tu českou. Vy nejste moc mainstream, no, ale nevíte, že tam... Já nejsem mainstream, já jsem jako takže alternativa.